Ahoj všichni, vítejte u dalšího vlogu. Dneska začínáme celkem zajímavě. Já za 12 minut budu vycházet z baráku, abych jela svým autem do nemocnice, jelikož tam mám psycholožku, nebo jak to nazvat. No, moje psycholožka tam má svoji ordinaci, jakože svoji prostě kancelář, já nevím, jak to nazvat, chápete mě. A to je náplň dnešního dne. Já mám naplánovaný ještě celkem 3 schůzky s psycholožkou v průběhu celého léta a potom spolu uděláme takové závěrečné vyhodnocení na konci srpna. Takže jsem zvědavá, jak to všechno vlastně schne a co mi poví. Každopádně teďka jsem tady u sebe na posteli. Mám tady Háničku. Ahoj Háňo. Můžete slyšet, jak hezky brní? Háňu. Netváří se moc hezky, ale je spokojená. Tenhle ten pohled. Můj nomus. To je ten prošivý pohled. No jo. Takže to je nápad dnešního dne. Já si právě akorát přendevám záběry z telefonu do počítače, abych mohla si sestříhat jeden vlog. Tady můžete vidět krásně záběry z Bezvafestu v Litoměřicích. Teď asi si ty záběry setřídím, rozstřídím, to je slovo sakra, a pojedu, takže se vidíme na cestě. Tak já jsem akorát dorazila, mám to 4 minuty na to, abych tam došla, potřebuju tak 2-3, takže úplně na pohodičku a já jdu Alzu sám hned potom. Čau všichni, jak můžete vidět, už se zatáhlo. Nevím, jak se to stalo, ale ještě před chvilkou bylo třeba nejvíc nehorázný slunce, teď už je to takový zatažený. Každopádně já jsem si stáhla střechu z mého auta, jestli nevíte, já mám cabrio. Tady je okno, ale to můžu už tak taky stáhnout, ale já to nerada dělám, protože pak mi fučí do uší. Takže nemám střechu, ale mám okýnka. A já jsem nakoupila strašně moc věcí. Podívejte se na to, tohle je plná taška. A je to fakt šílený. Ježíši Marie, normálně já vám to budu muset doma ukázat, ale je to fakt šílený. A taky jsem byla v krámu koupit klasiku, což je kurně, tak pojď, což je pečivo. Koupila jsem si můj oblíbený sýr, tohle prosím vás není reklama na sýr, ale tohle je můj nejoblíbenější tavený sýr, fakt reálně, tohle je ve stromůdu. A pak jsem si koupila, tady je. Tenhle ten drink, ten mám hrozně ráda, takže teďka ho vypiju po cestě domů, tady v autě. A to je všechno, já teďka vyrážím a vidíme se doma. And it looks like I'm the queen. I wanna be where the people are. I wanna see, them dancing, walking around on those, what do you call them? Oh, feet. Up where they walk, up where they run, up where they stay. Wish I could be part of that world. Tady můžete vidět moje kočičky jednotlivě přicházet, protože chtějí ven, tam už je Boníček v ohrádce, takže teď musím dát i ten zbytek. Právě vyšívám něco na tričko, který můžete vidět, jak to pak bude vypadat. Dream and Shine Brighter. Toho trička není pro mě, ale to vyrábím pro někoho z Paříže. Tak, právě vypadám jako zmoklá slepice. Právě jsem švihla vlasama svoje oko. To je cool. Ok, co vám chci ukázat? Můra, viděli jste jí? To byla normálně můra? No,
Právě vám chci ukázat svůj kufřík. Tady můžete vidět můj kufříček a já se chystám do Francie, do Paříže už 7. července ráno. Což znamená, pro mě je to teďka za necelých 5 dní, ale pro vás už to zřejmě bylo, protože já si předtáčím videa teďka dopředu, protože budu v Paříži a hned potom odjíždím na tábor. Takže potřebuji mít nějaká videa předtočená, aby vám mohly vyjít, protože teďka vydávám často a máte to rádi. Takže nechci, abyste měli nudu, nechci, abyste měli o zábavu méně. Jo, a ještě chci jenom upozornit, proč vypadám tak, jak vypadám, je, protože jsem právě vylezla ze sprchy, takže tohle je ta situace. A jdu vám teda ukázat, co jsem si sebou zabalila, jelikož minulé video, kdy jsem vám ukazovala, co si balím do Paříže, se vám líbilo, tak vám to ukážu teď. Takže tentokrát jedu jenom na 5 dní, což znamená, že jsem si nepřiplácala za veliký kufr a mám s sebou jenom ten malinký. Ale naštěstí jsem prostě dobrá a vešla jsem se. Takže, tady na té straně mám tady bundičku pro Astrid. Nechci ji rozdělávat, protože ji mám takovou hezky zadělanou, ale je to takováhle jako kožená závodní v podstatě bundička a vyšila jsem na to Astrid, protože se jmenuje Astrid. Pak si sebou vezu outfit kapitánka Marvel. Spodní prádlo vám ukazovat nemusím. A pak si sebou vezu svoje kostýmky, který mám ušitý přesně podle té mé oblíbené show. A to je teda takovýhle modro-růžový trikot třpytivý, pak mám modro-fialový trikot třpytivý. Všechny outfity, pokud to chcete vidět, tak mě sledujte na Instagramu. Rozhodně mě můžete sledovat jak na Instagramu lea_ofc, to je můj oficiální Instagram, mám tam zhruba 200 000 sledujících, takže ten je můj oficiální. A pak mám jeden, který mám vyloženě jenom jako na Disneyland Paříž, že tam sdílím jenom, když jsem v Disneylandu, což je teďka každý měsíc, takže pokud by vás zajímaly příspěvky, storíčka a tak dále z Disneylandu, dávám to tam teda v angličtině, tak tam se jmenuju Lea in DLP a DLP je jakože Disneyland Paris. Takže Lea in DLP je to můj profil, který nikdo moc nezná, takže můžete mě tam sledovat. Beru si sebou kraťasy modrý, pak tady mám s sebou určitě další outfit, který jsme šili přesně podle té show, a potom kalhoty k těm tričkům, které jste viděli, a to jsou teda fialovo-modré a k tomu růžovo-modrýmu mám takovýhle. Tady můžete vidět logo 30, což je logo té show. Takže já to tam takhle vrátím. Teď vám jdu ukázat moje důležitý doplňky. Mám teda tady a vypadá to tak. Takže pro moji kamarádku, se kterou tam jedu, mám takovejhle klobouček, na který jsem vyšila Dream and Shine Brighter, název té show. Já třeba kloboučky absolutně nenosím, protože v nich vypadám ještě o 10 let mladší, než vlastně ve skutečnosti jsem. Pak jsem nám koupila takovýhle brýle, který máme obě dvě, teda vzala jsem dvoje. Jsou to strašně cool brýle, který si sebou vezmeme do Marvel, do toho Avenger Campusu. A budeme hrozně cool, i když je to takový víc šílený než cool, ale má to teda strašně moc módu, já to tady překlikám. Aha, já jsem se říkala, že něco slyším, tamhle zvedla hlavu myška. Já tě vidím, myško. Koupila jsem si novou paletku stínu přesně pro tenhle trip, protože potřebuju růžovou, fialovou a modrou barvu a já nemám jednu paletku, ve které by se nacházely všechny tři barvy najednou. Takže jsem si koupila tuhle a sledujte. Modrá, fialová, růžová, naprostá nádhera, přesně co potřebuju, takže úplně luxus. Tak, tady mám tenhle ten penálek, který mi slouží jako odkládací taštička na všechny věci, co se týče vlasů, mám tam i třpytky, hlavně tam mám teda sponky, gumičky a tak dále. Moje nejoblíbenější sponka, kterou sebou vezu, je tahle. To je taková modrá hvězdička. Co bych vám mohla ukázat, co je ještě zajímavý? Mohla bych vám ukázat, že sebou vezu kamínky kvůli té show. Opět. Dobrá práce. Takže tadyhle mám příčesky,
Jsou to takový barevný, špitivý třásničky, kamínky stříbrný, modrý, fialový, růžový. No a pak tady mám s sebou nabíječku, nějaký věci a nejdůležitější věc je tenhle ten deníček, který mám dělaný přesně na Disneyland, že se tam píšu každý den, co se děje. Tady mám fotku z Morgan, to je jedna z tanečnic. No a tady už takhle můžete vidět, jak vlastně vypadají jednotlivé stránky mýho deníčku. Já jsem hodně založená na deníčkách, což znamená, že já vám prostě budu dělat deníčky ze všech důležitých akcí, které se staly. Už jenom proto, abych si je zapamatovala navždy. A já mám hodně problémy s pamětí, takže já si ty věci opravdu pamatovat potřebuju. No a my se uvidíme u dalšího. A já bych tentokrát už opravdu chtěla ten vlog z Disney udělat. Ale nevím, jestli se mi to povede, protože prostě já tam mám kamarády. A já s těma kamarádama strávím den. A není úplně příjemný, asi to ani není vhodný, abych tam prostě tahala kameru. Stejně bych vám toho moc nenatočila, stejně prostě nikdo v našem jazyce nemluví, všichni mluví buď to francouzsky, anglicky nebo španělsky, ale domlouváme se v angličtině, takže by to video jako docela i stálo za prd, takže uvidíme. Když natočím, natočím, když nenatočím, nenatočím, ale můžete se těšit na jiný videa, protože jich bude spousta. Tak se teďka mějte krásně. Vidíme se u dalšího videa a užijte si prázdniny. Ahoj!